Moc pěkná dílna, synu. Pokud by si potřeboval toto místo vysvětit, stačí říct. Dobré. A mějte si zatím na schválení. Dobrý den, dobrý den. Kolik jste tady dal? Říkal jsem kolegovi, že máte krásnou dílnu, synu. Děkujeme, děkujeme. Pokud by zde řádil nějaký zlý duch nebo satan, stačí mě zavolat. To v práci, kde jinde? Kde pracujete? No jasné, jasné. Zatím jsem také nic nestretol. Výborně. Vy robíte exorcismus? Ano, i ten. Tak se víte. Teď prodávám rohlíky. Jo? Jo. Já jsem uklizeč. Dobré, ale to máte, šéfe. To není bohužel moje, synu. Ale tam toho pána, jmenuje se Alex. Aha. A je to barman. On je váš vodič? No, nabídl se, že mi ukáže město. Aha. Čau. Čau. Chceš nám to umejt? Je moc zasraný. Může. Synu, co ta slova? Jo. Že máte to odomknout. Máte odomknout, šéf. A čo, cítíš si tu nějakou zlou energii alebo něco? Mohu se podívat ještě nahoru? No, můžete. Jenom zde po schodech a jo. Ještě se tam vcítím. Mohu? Jasné, můžete. Děkuji. No čo hovoríte? Energie je tu celkem v pořádku. Ano. Akorát tento nápis vyzařuje zvláštní energii. Pusím pí. Jo. A jakou energii? Když se můžeme opýtat. Takovou negativní. Ano, ano. A věděli byste odat preč tu zlou energii? To bych si musel donést svěcenou vodu. Aha. Tak já se opýtám šéfa, že či tu energii chce dát preč? A keď tak, byste mohli dojít? Ano, nebude žádný problém, synu. Samozřejmě, já vám za to zaplatím. Peníze nejsou to hlavní. Ale pokud by si chtěl přispět na kostel, nebudu mít nic proti. Jo. Tak vám tedy můžu dát telefonní číslo? No jasné, můžete. Jo. Zde je... Já vás len předzvoním. Ano, mám to. Do baru, ne? Do baru, synu. Jo. Dobře, takže synu, raději piš SMS, já moc nevolám, ano? Dobře, okej. Ale kdybych chtěl... Takže pokud bude potřeba exorcismus, tak hned se ozvi. Jestli tak po práci můžeš dojet do...